Město Tachov má nové logo a jednotný vizuální styl. A město jako takový žádný vizuální styl nemělo, takže v podstatě k tomu, aby jsme mohli vůbec vystupovat nějak jednotně, vytvořili jsme nějakou značku, pod kterou to město bude fungovat, tak jsme museli začít úplně od začátku. Historicky město Tachov používalo městský znak a městskou vlajku. Nicméně ty lze použít jen při slavnostních příležitostech. Zajímalo nás, jak nové logo a vizuální styl vznikaly. Začalo to zhruba před rokem, kdy jsme vlastně začali s nějakýma rešeršema toho, jak jiný města komunikují. Vůbec jsme si museli říct, jak chceme, aby to naše město vypadalo. Věděli jsme, že chceme vlastně vycházet z nějakých tradičních hodnot, které to město nese, což je mimo jiný, je to jedno z mála královských měst v naší republice, takže určitě jsme chtěli, aby to nějakým způsobem vycházelo a rozumělo se jak s městskou vlajkou, tak s městským znakem. Autorkou vítězného návrhu je studentka fakulty designu a umění Ladislava Sutnara ze Západočeské univerzity v Plzni, slečna Valerie Štecová. Vítězil celý ten vizuální styl, což právě u tohoto návrhu bylo vlastně dotažený jako nejlíp, protože součástí vlastně té soutěže, kterou univerzita interně uspořádala, tak bylo právě vytvořit nejenom návrh toho loga, ale i toho vizuálního stylu, té aplikace toho loga vlastně potom nějak v reálu. Vybraný návrh přichází s logem ve tvaru T s uskupením hvězdic nad ním. Tyto hvězdice znázorňují korunku nad hlavou lva, který je ve znaku města. Je to stylizovaný zároveň do architektonických prvků, které se ve městě na některých budovách používají, je možné je tady najít. Určitě vás také zajímá, kde všude se s logem a novým vizuálním stylem můžete seznámit. Myslím si, že bude k vidění prakticky všude. Měl by být takový ty běžný tiskoviny, který z města odchází, ať už to jsou hlavičkový papíry nebo třeba vizitky, tak tam všude určitě se s ním potkáme. Pak rozhodně jedna z prvních aplikací bude na našich sítích sociálních, na internetu, na webu. Následně bude logo města i na různých propagačních předmětech. Ale taková věc, se kterou se lidi setkají i běžně v ulicích, tak by měl vzniknout vlastně nějaký vnitřní informační systém města, cedule, šipky, ukazatele a podobně. Pro ZKTV Veronika Vyskočilová.